Řekl bych, že dnešní utkání bylo velice, velice dobrý, bylo to z obou stran. Velice slušné utkání, důrazný, tvrdý. Myslím, že to mělo náboj i pro diváka. My jsme věděli, že Liptovský Mikuláš hraje velice dobře, proto jsme se na ně celý týden připravovali. Na začátek utkání byl takový opatrný z obou stran. Nevěděli jsme, co od soupeře čekat, v jaký naskočí rozestavení, co od domácího mužstva čekat, ale myslím si, že když jsme se osmělili po těch 10-15 minutách, že jsme převzali iniciativu a myslím, že jsme přehrávali soupeře v momentech docela slušně a i ty tři góly byly zasloužené. Od toho gólu, který jsme dostali v třetí minutě, alebo v čtvrté minutě, ktorý si myslím, že dosť poznačil ten ďalší vývoj, pretože super, samozrejme, okrem toho, že má svoju kvalitu, tak bol dostal sa na koňa a potvrdzoval to prakticky celý zápas. V našej hre bolo strašne veľa nepresností, čo naopak super nerobil takéto chyby, ale myslím si, že vyhral zaslúžene. Tam nebolo čo riešiť. Myslím, že toto je najlepšie mužstvo, ktoré je v našej súťaži. A hovorím, môžem iba pogratulovať tomu nášmu supervi za dnešný výkon. Jednoducho bol lepší vo všetkých činnostiach. Hovorím, neviem, ako by sa to vyvíjalo, keby sme nedostali ten gól v 4. minúte, bolo by to možno iné, ale to je už len teraz taká hypotetická otázka. Jednoducho, o tej 4. minúte bol super lepší a vyhral úplne zaslúžený.